ScienceSlam je platforma pro popularizaci vědy. Řečníci se na chvíli postaví do rolí herců a hereček a mají za úkol ukázat, co se děje na ústavech a pracovištích Masarykovy univerzity. Dovolí tak nahlédnout pod pokličku svých výzkumů a ukáží, co vše se dá na univerzitě studovat. Já se musím přiznat, že já jsem na Gimplu hrál vlastně divadlo a hrozně mě to chybělo. A vlastně potom, když jsem byl na doktorátě, tak jsem si říkal, hrozně moc mě baví mluvit o svém výzkumu a vlastně říkat těm lidem, co dělám, protože spousta lidí o těch metodách té neinvazivní mozkové stimulace neví. A tak jsem si řekl, že by to šlo nějakým způsobem spojit. A dozvěděl jsem se o Science Slamu a přišlo mi to fakt jako super. A hlavně teda i ten Science Slam Tour, že jsme tady v kontaktu s těma mladýma lidma, že můžu prostě říct, co vlastně se všechno dá studovat. Tady tohleto, jak se věnuje té Parkinsonově chorobě, možná to není úplně tak přitažlivé téma pro ty mladé lidi, ale myslím si, že je důležité o tom mluvit. A mě to určitě přineslo to, že jsem se naučila líp mluvit, líp to téma celý uchopit a umět ho předat. Předat ho hlavně takým stylem, aby to bylo nejenom naučný, ale i trošku vtipný. Dát do toho tu svoji osobnost a stát si za tím, že vlastně tohle jsem já a takhle to předávám. A určitě nejvíc podnětný jsou diskuze se studentama. Vysvětlovat to i lajkům je určitě jakoby něco, co mi tohle určitě přineslo. Na tom Science Slamu se hodně mluví i o našich studijních drahách. Třeba, že jsme začali studovat něco úplně jiného, než co teď zkoumáme, což inspiruje i ty studenty, ke kterým mluvíme. A připadá mi zajímavý získat takhle známé nebo přátelé z jiných oborů, který přemýšlí o věcích, o kterých já v životě nepřemýšlím a možná ani přemýšlet nebudu. A líbí se mi mluvit k těm studentům, naučilo mě to zjednodušit téma svého výzkumu tak, aby poutavě zaujalo i o mnoho let mladší lidi. A nejvíc mě bavily diskuze s nimi, kdy jsem zjistila, že na spoustu věcí se dívají úplně jinak a zase mi to dalo podnět k tomu, abych se nad těmi věcmi zamyslela podobně jako mnohem mladší studenti. Já jsem nevěděla moc, co od toho očekávat, ale ve výsledku se mi všechny ty přednášky líbily a nějakým způsobem mě zaujaly, když to třeba nebylo téma, který by mě úplně zajímalo, třeba ta historie, ale bylo to ve výsledku fakt super. A myslím si, že přesně takhle má popularizace vědy vypadat. Kdy ti konkrétní lidé, kteří se tomu věnují a řeknou, tohle jsem studoval, tohle teďka dělám, mám tyto možnosti, se mohou takto realizovat. Chceš si zdokonalit své prezentační dovednosti? Nebo třeba motivovat další generaci ke studiu na vysoké škole? Pak je Science Slam právě pro tebe. Neváhej se přihlásit.